je to sídliště. Je to část jižního města, kde už prakticky bylo skoro všechno to. Mnoho konkrétních příkladů o účasti občanů na správě a řízení měst a obcí. Musíme znova zatím. Člověk kolikrát doslova narazí. Tyto záběry jsou ze Švýcarska. Budeme za nima běhat. Mnoho konkrétních příkladů o účasti občanů na správě a řízení měst a obcí. Budeme za nima běhat. Lidi nejsou spokojení. Lidi nejsou spokojení. Tyto záběry jsou ze Švýcarska. Třeba to, co říkal Svěduch generál na 17. sjezdu, to mi zaznělo teda ze srdce. Češi si to musí umět zvolit sami. Jedině taková je budoucnost Čech a budoucnost této strany. To je naše ideologie a víra v kapitalismus. Děkuji.